co slýchal, dělej, co ti říkal, musíš umět žít ve světě autorit. Je vládne vzdechný tón, příkazů lov a on, tak drž se daný chlájen, myšlím to s tebou. Jako ty, oh, oh. Hej, je prostý jeden bod, jen starší znají správnej kód, oh, oh. Slečky příkazů, brány zákazů, tisíc frází, plní databáze, schéma kam se hru, jsem si zde, si zde. Jak se máte?